Takže pro uh, ty z vás, kteří třeba mě dneska vidí poprvé, nebo kteří nebyli uh, minulý, ten, nebo na, na, těch, na těch minulých webinářích, tak bych jenom zopakoval, že já se jmenuji Václav Manina a jsem oficiálně, už mě najdete i na stránkách uh, ministerstva, tak jsem oficiálně IT guru pro uh, Královéhradecký kraj. Uh, Teď ale jsme v takovém režimu trošku pilotním, že ne každý kraj ještě má svého guru. Takže pokud tady třeba jsou lidé z Pardubic, tak je to úplně v pohodě. Můžete mě kontaktovat i třeba z toho pardubického kraje. V průběhu dubna by měli potom ti další guruové. Jo? Je to, prosím vás, je to jako naprosto šílené pojmenování IT guru, ale hned vám vysvětlím, s čím vám můžu pomoct a kam se obrátit, pokud chcete pomoct třeba s něčím trochu jiným. Takže tady vidíte na mě kontaktní údaje a jsem tady přidělený do toho Královéhradeckého kraje, ale beru teďka i ty kraje jako okolní. Jinak opravdu ty věci, které budu dneska říkat, tak jsou platné univerzálně a nemusíte mít strach, že to je něco, co by bylo nějak specifické jako pro Hradec. Tak, já ještě než tedy uh, začnu s těmi typy a triky, co si koupit, co si nekoupit, na co si dát pozor, jak je to s těmi cenami a tak dál, tak bych vám chtěl mírně zopakovat to, co jsme na začátku, nebo co všechny školy na začátku dostali do datových schránek. A sice tady tu základní tabulku, nebo takovýhle základní přehled, toho, na co teda ty peníze jsou a co musíte teďka udělat, kdy se musí co utratit, co se za to koupit může a co ne. Tak to je opravdu takový jako stručný zopakování. Já jsem vám tady v té prezentaci, potom až se to budete pouštět vy doma, tak jsem vám tady udělal aktivní odkazy, takže všechno to, co takhle je podtržené v té prezentaci, tak to potom funguje jako odkaz a je potom možné si to projít a rovnou vás to hodí na ty stránky ministerstva. Tak. Já to přeci jenom zopakuju velice stručně, protože možná, že tady jsou dneska i třeba ajťáci, kteří dostali za úkol se jít na mě podívat, aby třeba věděli, co si můžou koupit, co ne. A pro ně ta terminologie ministerská nemusí být úplně vždycky jako ideální. Takže obecně ten Národní plán obnovy vlastně dává těm školám peníze do dvou takových oblastí, jo? do dvou takových jako šuplíků. Jeden je digitální učební pomůcky a druhý je prevence digitální propasti. Velice často dostávám dotaz od mateřských škol a základních škol, které jsou pod jedním ičem. Jo? Jedno ičo a máte základku i střední školu. Tak v takovém případě vám chci říct, že i když jste pod jedním ičem, tak prostě jsou, jsou ty peníze oddělený, jo, nejde to nějak přelívat, jo? prostě něco dostanete na ty digitální učební pomůcky, něco na tu digitální propast. Tak, mateřské školy letos řeší jenom digitální učební pomůcky, jo, hnedka dopředu chci říct, že mateřské školy nikde o nic nežádají, nikam se neregistrují, a velice pravděpodobně už jste ty peníze na ty digitální učební pomůcky dostali. Za chvilku si řekneme, co z nich koupit a co ne. Pokud jsou tady lidé ze základní školy nebo z gymnází, tak tam už je to trošku složitější. Tam to záleží na tom, jestli jste se rozhodli inovovat HVP, anebo už máte dokonce HVP inovovaný. V takovém případě, pokud ano, tak uh, musíte do 31. třetí vyplnit takový ten formulář, to vám přišel do datových schránek, a tam vyplníte takové jakoby čestné prohlášení, že jste buď už začali inovovat, nebo začínáte inovovat od 1. 9. 2022 a tím pádem máte nárok už letos na ty peníze. To jsou peníze na digitální učební pomůcky a o ně se prostě musí žádat. Pokud o ně nezažádáte letos, chcete si dát ještě pauzu, Prostě nechcete inovovat ještě, chcete si dát ten rok pauzu, tak o ty peníze stejně nepřijdete, ale to se vás to jakoby netýká. Tak, a druhý šuplík, který se týká všech základních škol, tak jsou uh, peníze na takzvaný mobil, mobiliář, prevence digitální propasti. A to jsou peníze na. Vlastně uh, zařízení a vybavení pro děti, které jsou nějakým způsobem znevýhodněné. A když si představíte, že by se třeba zase zavřely školy, tak aby se ty děti mohly účastnit online výuky. To je jakoby jeden z účelů. Jo? To je ten mobiliář, a to je to, co půjčujete dětem. Takže tam si můžete třeba představit nějaký notebook nebo tablet pro děti. Tadyhle v těch digitálních učebních pomůcek. Tak tam si můžete teďka představit třeba nějakou 3D tiskárnu. Za chvilku se na to podíváme do podrobna, jo. Ale jenom si myslím, že není špatný tohle zopakovat, protože suverénně se mě na to nejvíc pořád školy ptají. A i když tohle vůbec není náplní IT guru, ale jako myslím si, že není špatný si v tomhle udělat jasno. Takže prostě peníze na digitální učební pomůcky, školky už je asi mají na kontě. Uh, u škol je to trochu jinak, záleží na tom, jak to máte s těmi inovacemi a digitální propast, ta je prosím vás taky taková, že ty peníze jako dostanete podle nějakých koeficientů a tak dále. Tak, pokud jsou tady náhodou lidi ze soukromých a církevních škol, tak uh, ty budou mít samostatnou výzvu. Ta by měla přijít velice brzy a asi to bude jako hodně podobné, jo, všechno. Takže teďka jenom tady, abyste jako si udělali jasno v tom, že ty peníze jdou ze dvou jakoby, nebo na, dva, na dva účely, ze dvou oblastí, jo, a že není možné to přelívat, Tak. Tak jo. Pořád sleduju ten chat a pořád se dívám, jestli se někdo nehlásí, takže i kdyby tohle někomu nebylo jasný a bylo by v mý moci na to odpovědět, tak klidně, klidně i vám odpovím teďka, jo. Tak. Jdeme dál. Vždycky, když vám něco není jasný, jestli si, já nevím, zeptáte se, jestli si třeba můžete koupit tablet, kdy přijdou peníze, jestli si můžete koupit interaktivní tabuly, jak se bude vykazovat to, že jste to použili a tak dál, tak jsou tady takový dva základní zdroje, jo, na který i já jako guru odkazuju, protože guru má na starosti spíš takové ty technické věci. Takže když se mě zeptáte třeba, já nevím, jaký máte koeficient pro školu a tak dál, tak na to já neumím odpovědět, ale určitě vždycky všude doporučuju první věc, podívat se na edu.cz lomeno digitalizujeme. Já vám tady chci ukázat jednu takovou nepříjemnost, nebo takový typ, jo, takže... Když si teďka otevřu tu Stránku Educe Zetlomeno digitalizujeme, tak se vám tam zobrazí vlastně taková hlavní stránka, která s tím národním plánem obnovy souvisí. První věc, která může být trochu matoucí, a já tomu velice dobře rozumím, že to může školy zmást, je, že ta, vy tady nemáte nikde rozcestník, jako sem gymnázium, jsem základní škola, jsem mateřská škola. Vy tady máte rozcestník digitální učební pomůcky a nebo prevence digitální propasti. Jo? Takže to je první věc, vy si rozhodnete, co zrovna řešíte, takže třeba já nevím, mateřské školy teďka dostali peníze jenom na ty digitální učební pomůcky, tak prevence digitální oblasti propasti je nezajímá. Základní školy třeba, co už inovujou, tak ty se rozhodli, že budou inovovat teď nebo už inovujou, zároveň mají peníze na digitální učební pomůcky, teda i na prevenci digitální propasti. Jo? Takže Tady já si to rozkliknu, já, já s dovolením teďka, protože uh, asi více se budeme dneska bavit o těch digitálních učebních pomůckách, tak vám tady ukážu, že na to můžete kliknout. A tady he, je taková maličká zrada, jo? hlavně teda teďka mluvím k ajťákům, který, když vidějí tenhle seznám, tak tady jednak jsou tady schrnutý a docela to musím jako pochválit, Velice pěkně jsou tady schrnuty takový ty nejvíc důležité informace, včetně odkazů, kde najít ty doplňující informace, které vám třeba přišly do datových schránek a tak dál. Ale pak jsou tady, pak je tady seznam těch věcí. Oni tomu říkají inspiromat. A ten seznam, prosím vás, to se málo ví, ale on je klikací. Jo, takže já se k tomu ještě dneska vrátím, ale když to tady budete procházet, tak třeba tady velice častý dotaz je, hlavně od malotřídek dostávám, jestli si můžete koupit interaktivní tabuly. Tak tady je napsáno, že ne. Když to rozkliknu, tak je tady třeba i napsaný, proč a proč by to měl dělat zřizovatel a tak dále. Ale velice často dostávám dotaz třeba na stolní počítač. Jo. A teďka, když tady je to trošičku takový matoucí, tady je stolní počítač, a tady je taky ne, ale nenechte se tím jako zmást, vždycky opravdu doporučuju kliknout. Takže vždycky si tady na ten seznam klikněte na tu položku a tady se dozvíte, že obecně stolní počítač koupit nelze, ale že za jistých okolností je možné prostě ten počítač pořídit. Jo? Takže to je první věc, kterou bych doporučil hlavně ITákům, až to budete s řediteli škol třeba konzultovat a budete se sem dívat do toho Inspiromatu, tak podívejte se vždycky i na detaily té položky. No a potom tady jsou často kladené otázky. A ty často kladené otázky taky doporučuju přejít, a oni se neustále aktualizují. A musím teda říct, že ministerstvo tady pracuje fakt jako rychle, jo. Takže opravdu jako aktualizují to i na základě těch dotazů, které chodí do těch, do těch schránek. Takže to je. První věc, jo, edu.cz, lomeno digitalizujeme, je prostě takový jako rozcestník, kde najdete všechno, co souvisí s tím národním plánem obnovy. Zrovna tak je tady teda analogicky ta prevence digitální propasti, kde, když na to kliknete, třeba když jste z ty základky, tak se dozvíte, že třeba digitální propast je tedy k redukci nějakých handicapů, jako ať už třeba, ať už třeba nějakých jako sociálních, ekonomických, jo, že třeba by byla online výuka, ale dítě nemá doma prostě počítač, nemá doma počítač s internetem, anebo má nějakou speciální vzdělávací potřebu a vy byste třeba mu chtěli koupit nějaký program, jo, nějakou prostě logopedii a tak dál. Tak to všechno se tady dozvíte. Jo? nebo typická situace, třeba máte online výuku, to dítě to má, ale nemá webovou kameru, tak jestli ji třeba můžete koupit, jo. Tak, a to je taková jako základní věc, já se k tomu dneska ještě budu vracet, ale teď jenom k tomu IT guru, jo, co to vlastně, jasně, že, já se vsadím, že vy jste dnes všichni přišli proto, že vás zajímá ten nákup ty techniky a jste vystrašený, co musíte do toho 31.3. udělat. To je jasný. Ale na druhou stranu, ten projekt bude trvat více let a tady tohle ten terčík, jo, ten je klikací. A tady je, co všechno vám ten projekt jakoby bych řekl, měl zlepšit, nebo na co všechno se i třeba ten IT guru může začlenit. Takže já třeba vám můžu zařídit, že ve škole uděláme nějaký audit vybavení, bezpečnostní audit, jo, jestli to máte všechno správně nastavené a tak dále. Jestli třeba vaše internetové připojení je správně ze standardu konektivity, jestli odpovídá standardu konektivity a tak dál a tak dál. Jo. Uh, pak jsou tady lidé, kteří vám pomohou s metodikou, o tom budu za chvilku mluvit. Jo? Takže není to jenom o tom nakupovat nějaké věci, i když vy jste dneska asi přišli kvůli těm nákupům a já se tomu hned budu věnovat. Tak, v četu žádný dotazy zatím nejsou, takže, uh, takže já se vrátím k té své prezentaci. Jinak, uh, pokud tady teda jsou lidi z jiných krajů než z toho našeho Královéhradeckého, tak vidíte, že tady je i IT Guru. A když na to kliknete, tak se vám tam zobrazí pro ten váš kraj kontaktní osoba. Jsou to všechno telefonní čísla naše osobní, takže se dovoláte se rovnou jako nám. Jo? Tak. Zase, abych vám to fakt ulehčil a tuto tu prezentaci dostanete, Ostatně já myslím, že vám ji klidně můžu rovnou poslat třeba do četu. Teďka udělám to víckrát dneska, nebojte. Takže teďka poprvé do četu posílám prezentaci. Tak eh, tady všechny ty odkazy jsou funkční. Eh, mezi tím, co jsme se viděli a, a mezi dneškem, tak jsou... A pan Martin se hlásí, tak prosím, pane Martine, máte slovo? Kdy můžeme... Eh... Ty telefonní čísla kontaktovat. Je tam nějaký časový roz... roz... Není. Ne, ne nejsou, nejsou tam žádné úřední hodiny ne, nebo tak. Většinou to, to telefonní číslo... No, u vás, čísla... u vás, já jsem z takže u vás je to jak? Já budu rád, když mě prostě nebudete volat po 8 hodině večer, no, když by to šlo. Takže pospí a víkendy taky, jo? No, víkendy, víkendy bych jako byl rád, kdyby jsme třeba jako neřešili, ale jako víte co, tak dovedu si třeba představit nějakou akutní jako záležitost nebo něco, takže. Dostavte si to, aby abych se věděl. Jako Takhle, já většinou beru uh, telefony uh, mezi osmou uh, raní a osmou večer a uh, když prostě nemůžu, tak, tak to neberu a zavolávám zpátky, jo. Takže dobrý je mě volat třeba z nějakého mobilu a ne ze školního čísla, protože já teď mám opravdu jako guru mám fakt jako hodně práce a jezdím po hodně školách, tak je možné, že třeba budete volat třeba v 10. Materské školy mají oblíbený čas mezi 8. a 10. Tak většinou někde sedím v nějaký mateřské škole, jak se mě nedovolat, tak je vám pak zavolám zpátky. Tak je dobrý třeba volat z něčeho, kam bych se vám mohl dovolat odpoledne, ale jinak jako normálně od 8. do 8. Jo, takže tak. Václav, jestli to rozumí správně, takže normálně, když nebudete volat, když nebudete přijímat, tak napíšu sms a potom dáte nějak vědět, jo? Ale nemusíte, já vám zavolám zpátky. Já mám prostě zmeškaný hovor, tak volám zpátky, no. Dobrý. Jo? Po, pohodě. Tak paní Jelinková se hlásí, tak prosím. Dobrý den, já jsem se jenom chtěla zeptat. Já jsem z mateřské školy a bylo dnes už řečeno, že to bude, že už máme peníze už ve škole nebo na účtu, to bude součástí rozpočtu ty finance na digitalizaci nebo zvlášť? Hmm tak já řeknu na rovinu, že nevím, jo? protože jako já tohle je typický dotaz, jako ne na mě, jo? ale já jenom, co o tom jakoby vím, protože nerozumím pro účetnictví, já jsem ajťák, jo? tak vím, že to je jakoby v účetnictví se to musí jako vést, zvlášť tak, jak jsem četl ten uh, věstník a tak, ale mhm. tohle je typický, jako já, já nevím, jestli vám odpovídám jako správně, jo, jako mělo by to být úplně jakoby nad rámec rozpočtu, jestli... jestli Chápu uh -huh. ten dotaz. Žádat, žádat prostě nemáme, takže by to mělo opravdu přijít do všech mateřských škol. Ano. Tak, děkuji. Jo. A je to, já jenom Já jenom opravdu tupě papouškuju to, co vám šlo do datových schránek. Vážně to tam takhle máte napsané. Já se za chvilku k tomu i dostanu, jo? Uh -huh. Děkuji. Jo. Neboj, nebojte, jako dostanu se k tomu, protože je mi jasné, že prostě je toho teďka na vás jako hodně, řešíte tisíc jiných věcí, takže se, co se dá přehlednout. Vy jste měli strach z toho termínu, že, jo? že to je dokonce Ne, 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 opravdu. Já nevím, já, já jsem to na na začátku. Prostě ne, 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 nemusíte nic posílat mateřské školy, jo, teďka nikam. Jo? Díky, díky. Jo? Tak, teď se ještě hlásí někdo, tak paní Jelinkovi jsem asi odpověděl. Ano, A... děkuju. Dobrý den, Dobrý den. Dobrý den. Já jsem se chtěla zeptat, já jsem právě začetla, že to bude až od června, takže můžeme nakupovat už teďka do těch materských škol nebo ne? Ano. Ano, děkuju. Jo. Uh, tak... Uh, pokud teda nejste třeba soukromá materská škola, jo, nebo prostě pokud jako spadáte do té, já to, já to tady, já to ještě jednou, já to klidně promítnu ještě jednou, to jedno. Tohle to prosím vás není nějaký můj výmysl tohle je jenom skopírovaná tabulka, která vám všem šla do datových schránek, jo. Z nějakého důvodu třeba ITáci jakoby nedostávají od těch ředitelů a tak, takže mě už jako došly nervy, takže tady je, jo, tohle to, prosím vás, je úplně identická jako verze, která šla do datových schránek těm uh, ředitelům, těm školám. Tak, tak jo, uh, tak, uh, Tady, tady potom ještě možná, jo, mrkněte potom, na to nemusíte teď, ale tady jsou potom ty termíny ještě i rozepsané. A je to i v tom věstníku. Já o tom budu mluvit dál, jo. Tak, uh, další věc, kterou vám všichni pořád budou říkat, tak je ten věstník. Ať se podíváte do toho věstníku, jo. Možná jste si všimli, že už když jsem byl na tom educe, se digitalizujeme, takže opravdu tam se taky odkazuje na ten věstník, kdy se to týká mateřských škol, když se to týká základní škol a tak dál. Věstník jsem vám tady skopíroval, je to takový šílený pdf jo, ale vás zajímá strana 117 a musím teda říct, že je to tam opravdu jakoby srozumitelně, že i já, like, který jsem nikdy nebyl ředitelem školy žádné a nikdy ani nebudu, a prostě nejsem účetní, tak tomu rozumím, jo, takže opravdu musím to, musím to jako říct, že to tam je srozumitelný, ale je to na straně 117. Je tam, prosím vás, zvlášť materské školy, zvlášť základní školy, zvlášť střední školy. Tak. V podstatě jsem zatím odpovídal jenom na dotazy, které se vůbec upřímně guru netýkají. Jsou to všechno dotazy, které se spíš týkají jako v administrativy. Takže když byste měli pocit, že Uh, potřebujete se zeptat na něco, kdy vám ty peníze přijdou, jaké je koeficient, jak to máte vykazovat. A, a co já vím, prostě kdybyste měli pocit, že z těchto těch věcí vám něco není jasné a ne, nedokážete to najít v tom věstníku nebo na té stránce edu.cz, lomeno digitalizujeme, tak tady je adresa, univerzální adresa digitalizujeme.mlšemlto.cz. Zase za mě, píšu si s nima, každý týden. Musím říct, že reagují velice dobře. Ta reakční doba dneska je okolo třeba dvou, třech dnů. Na začátku to bylo 6-7 dnů, protože byli fakt přetížení, ale dneska opravdu už ta reakční doba je daleko rychlejší. Nebo můžete použít i ten formulář zase, jo, to není nic, to není nic, co by se nedalo najít, takže i kdybyste dneska tu prezentaci zapomněli, tak vidíte tady hnedka dole na tom edu.cz lomeno digitalizujeme, tak jsou tyhle ty záležitosti všechny, o kterých mluvím. Já jsem vám to jenom do té prezentace dal, ať to máte pokupě. No a myslím, že před minulý týden vyšly docela fajn debaty. Byly to online debaty s ministerstvem a záznamy jsou na YouTube. Jsou zvlášť pro základní školy, zvlášť pro mateřské školy. Takže tam taky doporučuju se na to mrknout. Já vám chci říct jenom jednu věc, protože už tu nervozitu tak trošku cítím i, i přes ty uh, dotazy. Uh, jako vy teď vážně nemusíte. Já vím, že vám všichni volají a říkají vám, že nebudou ty roboti a že všechno se musí udělat a koupit teď, ale jako vy, vy teď vážně máte spoustu času. Jo Opravdu. Vy jediný, co musíte udělat, je. Pokud teda jste základní škola a musíte, se, musíte nahlásit tu inovaci, tak to je do 31. Ale jinak jako není nutný. Dejte si čas, jo. Tak, pan Martin zase. Já, já, já se omlouvám, že vám říkám křesníma, já totiž tady vidím jenom ty křesní jména. Tak, tak, pane Martine, máte slovo. Tak asi to byl omyl. Když tak napište do chatu, kdyby něco. Ale máte nějaký odkaz za to YouTube? To je tady, všechno to. jo. Takže, uh, jestli jste ze základky, tak si jenom kliknete a jste na YouTube. Chápu, jo, děkuji. Jo, super, je to tam. Prosím vás, na tom YouTube jsou to asi tak hodinové záznamy. A jsou tam i takové nějaký inspirace, jo? Takže všechno to, co v té prezentaci mojí, kterou dostanete, už ji máte v chatu, tak všechno to, co máte eh, potržený, tak jsou odkazy, takže stačí pak jenom kliknout, jo? Tak jo? Tak tohle to taky úplně nesouvisí s tím, jako že jsem guru, jo? Ale já vám to chci říct, protože já jezdím po školách a jako uh, zjišťuju, že ty školy fakt jako nevědí, kolik, uh, jaký služby ma máte k dispozici a že jsou všechny zadarmo, jo, a kolikrát se třeba jako s něčím trápíte nebo tak, tak já chci jenom říct, že všechny tyhle ty tři věci, které tady teď vidíte je, jsou z uh, NPI poskytovány školám zadarmo a pokud jde o mě, a nebo o toho metodika, tak vám i mohu slíbit, že s tím není absolutně žádná administrativa. Jo? Takže já, když třeba někam jedu do nějaké školy, máme tam spolu nějakou konzultaci, vy mě třeba ukážete tu školu, řeknete: mi, tady máme takovýhle roboty, takovouhle Wi-Fi, podaďte nám, jaký byste nám doporučil tablety, tak mě jenom podepíšete takovou, takový jako protokol, který já vyplním a vy se jenom podepíšete: Není v tom fakt žádná administrativa a neplynou vám z toho žádný opruzy potom, jo. Tak, uh, takže já bych opravdu vám doporučil všechny tyhle služby využívat. Jsou pro vás zadarmo a nejsou vůbec uh, marný. Takže, já jsem IT guru, to znamená, na mě se teď můžete obracet, pokud budete chtít poradit s nákupem. Hm, typicky mě třeba teďka volají hodně školky, jaký si mají koupit tablety, když mají třeba, já nevím, nějaký roboty, jo, nebo Uh, jestli to zařízení, které si chcete koupit, bude s něčím kompatibilní, jo? nebo co bych vám doporučil, můžu za vámi přijet a udělám to moc rád. Další věc, uh, už třeba nějaký ty výboty máte, jo? Nějaký, ty, nějaký ty roboty a tak, a teďka hledáte někoho, kdo vám pomůže jako s tím, jak to využít, jo? Jako hledáte někoho, kdo vás prostě navede metodicky, tak to je prosím vás pro náš kraj, pan Kalivoda, to je takzvaný krajský ICT metodik, nebo taky KIM, a je to pan Kalivoda, kterého asi všichni znáte. Ale já rozumím dobře tomu, že pro vás to může být takový trošku matoucí a že se vám tyhle dvě role, ten metodik a guru, prolínají. Takže já doporučuju, klidně, jako já budu rád, když zavoláte na to správné číslo, jo, ale pokud zavoláte panu Kalivodovi a budete chtít poradit s nákupem nového hardwaru, tak on vám řekne: Helejte se, zavolejte panu Maněnovi. My, My jsme s panem Kalivodou v kontaktu, Známe se dlouho a spolupracujeme spolu prostě úplně v pořádku, takže i když se netrefíte zrovna, tak jeden nebo druhý vás vždycky přesměruje. No a pak jsou konzultanti ešvp a to jsou lidi, kteří vám poradí, když třeba já nevím. Řeknete si, je to fajn, máme teda ty nové hračky, inovovali jsme si ešvpčko, no ale teď potřebujeme zaškolit učitelky třeba, jo. Tak se, tak se prostě obrátíte na krajské pracoviště NPI a oni vám pomůžou. Tady jsou zase tyhle ty všechny odkazy jsou aktivní, takže já jsem to vymyslel tak, abyste si tady jenom klikli. A teď tady máte kontakty na zase, jo, Královéhradecký kraj, to třeba paní Černá, Pardubický kraj, to je myslím pan Coufal nebo paní Bartová, jo, prostě stačí to poklikat. Důležité je, že všechny tyhle věci jsou pro vás zadarmo, a jsou užitečný, a neplynou vám z toho žádný administrativní záležitosti. Tak a teď prosím vás, než půjdem k těm konkrétním typům a trikům. Tak jsem tady jenom pro informaci lidem, kteří to dneska vidí poprvé, skopíroval dva modelové příklady z právě té metodiky, která vám šla do datových schránek. Jo? Takže. Tohle to je tady teďka hlavně kvůli ajťákům, protože uh, oni třeba opravdu to jakoby neviděli, nedostali to třeba od ředitele, jo, nebo prostě uh, z nějakého důvodu to třeba není k dispozici, tak uh, jenom tohle to najdete v té metodice přímo. A je tady modelový příklad třeba té mateřské školy a vidíte, že i v té mateřské škole opravdu ta mateřská škola dostává ty uh, peníze jakoby automaticky. A nevyplňuje nic, a je to 10x8 000. Prosím vás, já o tom budu za chvilku mluvit, ale všechny peníze, o kterých mluvím, všechny částky, jsou vždycky zdaní. jo? Je to vždycky všechno, včetně DPH. Tak. Druhá modelová škola je, nebo modelový příklad je střední škola. Střední školy tyto mají uh, letos v tom roce 2022 uh, opravdu, uh, jako, bych řekl takový jako jednodušší, ty dostávají peníze pouze na tu propast, na ten mobiliář, jo? to znamená pro ty děti, když by byly nějak třeba sociálně znevýhodněný, tak ty střední školy dostanou peníze na to, aby mohly vybudovat ten mobiliář. Ten mobiliář je dobré zapůjčovat těm dětem na základě nějaké smlouvy o zápůjčce. Já jsem psal prozebný dopis na ministerstvo, jestli by nám neuvolnili nějakou vzorovou smlouvu o zápůjčce. Tak na ní pracují, zatím není schválená od právníku, ale bude k dispozici i vzorová smlouva. Jo? No a ty digitální učební pomůcky se středních škol Týkají až v tom roce 2023 a bude to ještě upřesněno. Takže zase vracím se úplně zpátky na tu další, na, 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 na ten úplně první původní slide. Tak. Teď tady vidím v chatu zase nějaké dotazy. Vlastně, můžu? Ano. Já mám dotaz. Jak je to u speciálních škol, základních a u praktických škol? Uh, tam zatím to není, jo. T ne nebo já teda mám zkušenosti se soukromými speciálníma školami, jo, ale uh, myslím, že těch se to jako ještě netýká, jo, že tam bude další výzva, ale teď trošku vařím vody, protože to fakt jako není IT. Na koho se obrátit teda eventuálně? Určitě je to na tom educe lomeno digitalizujeme no, jo. a nebo na to digitalizujeme to CZ, jo. Děkuji. Tak. Jak už jsem říkal, tak ještě paní Taťána vidím. Dobrý den, nám to na ty speciálky už přišlo, ty peníze. A nejsme soukromá. Přesně. Uh, já, jo, já, já vím jenom soukromí, těch se to netýká, ale státní speciální školy by měly být jako ve stejném režimu. No, ano. Díky. Jo. Tak. Tak jo. Uh, takže uh, já dostávám velice často dotazy, které se týkají třeba různých, já nevím, těch 3D tiskáren a tak dál. A tam se někdy dostanete na částky, které jsou už investiční. Jo? Já jsem se tedy musel seznámit s pojmem oniv. Všichni ředitelé mi říkají, to jsou ty onivky. tak už vím, co to jsou onivky. Jo? ale já si myslím, že to jsou nějaký ryby nebo ptáci, ale je to něco jiného. Ale každopádně, uh, Veškeré peníze, na který všude narazíte, třeba v metodice nebo na tom educe tlomeno digitalizujeme, tak všechny ceny jsou zdaní. Jo? A z tohoto národního plánu obnovy je možné kupovat pouze neinvestice. Jo? Takže to je třeba, já nevím, když byste kupovali nějakou já nevím, no nějaký třeba drahý počítač nebo něco, tak prostě myslete na to, musí to být neinvestiční, jo. Což si dovedu i představit, že se to někoho může týkat, uh, tak teď já vidím pan Stuchlík, že se hlásí, tak prosím. Já mám takový dotaz, uh, a co když uh, jsme malotřídka a mám třeba na té propasti pouze 12 tisíc, ale potřeboval bych koupit jeden notebook, můžu si ho doplatit? Uh, já jsem tenhle dotaz uh, dostal v pátek, já, já nevím, já, takhle, teď z fleku od stolu vám můžu říct za sebe jako za ajťáka, který absolutně nemá co dělat s účetnictvím, že ne, jo. Ale možná, že třeba mě vyvedou z omilu. Já tohle napíšu na, na, ministerstvo jako na dotaz, nevím. Jo, je, je, to, je, to, dotaz, který jsem dostal na jedný malotříce taky, ale já si myslím, že ne, jo. Ale, ale, ale to si jenom myslím, to fakt nevím, jo. Tak, jo, no, děkuju, děkuju. Zrovna tak říkám na rovinu dopředu, nemám odpověď na otázku, co se stane, když neutratíte všechny peníze, jo, prostě fakt jako to, to IT guru tam vůbec jako nesaha, ale uh, budu tyhle věci, ani jsem to teda v tom věstníku nevyčet, ale na tohle se zrovna jako budu ptát, no. Tak, teď už konečně něco, čemu rozumím já, <laughs> takže uh, já to nechci nějak jako komentovat nebo o tom polemizovat. Jo? Prostě ten národní plán obnovy je nějak nastavený, má nějaká pravidla. Oni se nám nemusí třeba líbit, ale musíme je respektovat, jo? aby nebyl průšvih. Takže uh, velice často dostávám dotazy, jestli si z toho ty školy můžou koupit třeba tiskárnu nebo stolní počítač, nebo velice často třeba interaktivní tabule z toho chtějí kupovat, jo. A nebo prostě nějaké takové vybavení, které z pohledu toho ministerstva má řešit spíš zamě zřizovatel. Takže já řeknu, jako, jak to je. Vždycky taková základní jako pomůcka, která mně se upřímně strašně líbí a je, je to skopírovaný vlastně z toho educe Zetlmeno digitalizujeme, tak taková základní, jako, takový mentální proces, otázka, kterou byste měli udělat, je sami pro sebe si říct, jestli to, co si chcete koupit, je digitální učební pomůcka. Digitální učební pomůcku poznáte tak, že s ní vlastně pracuje žák při té výuce a při té práci si rozvíjí informatické myšlení a digitální kompetence. Takže uh, pokud by to měla být taková nějaká tiskárna klasická, jo, nějaká laserovka, na který byste chtěli tisknout prostě pro potřeby té školy, tak je jasný, že to nemůžete, že to není jako učební pomůcka. Ale to si myslím, že asi takhle, takhle ty dotazy jako nikdo nemyslí, protože já si myslím, že mě se na to ptají hodně školky, jo, že oni tisknou hodně třeba pracovních listů a tak dál, ale zkrátka tohle není bráno jako digitální učební pomůcka. U těch stolních počítačů, tak tam to není tak úplně jednoznačný, jak jsem vám už ukazoval, jo? takže tam zaprvé, kdy teda, jako když by to měl být nějaký jenom počítač třeba pro učitele ve třídě, tak tam je asi jasný, že ne. Jo? Ale já třeba mám, já nevím, Trutnovská zdrávka si koupila třeba nějakou teďka učebnu jsem četl, že mají virtuální realitu, jo, a to jsou ty různé virtuální braille a k tomu nutně potřebují prostě nějaký jako super výkonný počítač. To prostě je nespochybnitelný. Nebo já nevím, někdo má třeba nějakou 3D tiskárnu, že jo, a bez počítače to nebude fungovat, jo, nebo prostě nějaký třeba máte čidla, nějaký já nevím, prostě senzory, ke kterým potřebujete koupit počítač. Takže tam si myslím, že pokud si odpovíte kladně na to, že to teda opravdu jakoby je digitální učební pomůcka, která slouží tomu žáčkovi k tomu, aby já nevím, něco zaznamenával, jo? nebo co já vím, třeba mě napadla nějaká střižna jo? na stříhání videa. A on si tím rozvíjí nějaké kompetence, tak určitě ano, ale jako já to řeknu, teďka řeknu něco strašně drsného, řeknu to na rovinu, ale já mám povolení to takhle říkat, jo. To není nějaký, nějaká moje nadsázka. Já jsem se na to přímo ptal pracovníku ministerstva a oni mi říkali, že jak jaksi eh, nákup stolního počítače je takovou jako lepší pozvánkou ke kontrole, takže tam, že půjdou jako první, jo. Takže eh, já bych to řekl úplně na rovinu, eh, jako... Když teda chcete stolní počítač, tak si opravdu velice dobře zdůvodněte, proč ho chcete a musíte si jako určit, že to fakt je digitální učební pomůcka. Interaktivní tabule, tam většinou narazíte ještě i na jinou stopku a to jsou právě ty investice. Tam zkrátka všechno to je jako investiční a je to, je to problém. Jo. Ale Krom toho ještě, když se teda podíváte, když bychom šli zpátky na to educe tlm. digitalizujeme, jo, a podíváme se zase zpátky do těch digitálních učebních pomůcek, klidně já to zopakuju, jo, takže jsem se rozhodl, nevím, nebyl jsem na webináři zmaněnou, tak si řeknu, tak podívám se, jestli teda můžu koupit interaktivní tabuly nebo ve školce populární interaktivní podlahu, tak tady je ne. No, ale radši to rozkliknu a... Teď je tady přímo jakoby i proč ne, jo, mimochodem je to i v tom věstníku a v těch uh, dalších jako záležitostech, jo, tak. Tak, uh, soukromé školy, prosím, v, vidím reaguju na čet. jo, opakuji, soukromé školy vůbec neřeším, ještě ta výzva nevyšla, jo. Tak. Uh, tak. Ale bude to pravděpodobně velice, velice jako podobné. Tak jo. Tady jenom ještě možná, jo, mě napadlo, že byl tady takový, já nevím, hoax, nebo jak to říct, prostě, nebo. To zdůvodňování se děje, prosím vás, do 28.2.2023, jo, ne dva, jak jsem někde slyšel. Takže. 2023, jo, takže vy to teď nakoupíte, teď, teď, si to třeba už jste si zrevidovali, ŠVPčko, nakoupíte a obhajovat to budete jako až 28. února 2023, jo. Tak. A teď se, a teď koukám, že se hlásí paní Jana. Tak máte slovo. Dobrý den, já bych měla takový dotaz, možná, že, že jsem trošku mimo, ale chtěla jsem se zeptat, když my máme v plánu, že zahájíme výuku podle inovovaného ŠVP až od 1. září 2023, což je teda ten nejzaší termín, tak se nás tohle všechno ta taky týká, nebo jak, jak, vlastně máme postupovat? Letos nijak. Takže ani nehlásím do toho, do 31. března, do těch datových schránek v tom formuláři, takže vůbec nic, dělám já se, jakoby. Já se vrátím hodný. zpátky, ano, já se vrátím zpátky na to, co vám přišlo, jo, zase typický no. dotaz, který vůbec není na guru, ale zkusím vám odpovědět, jako jak nejlíp umím já. Ano. Uh, v roce 2022, tady to je ta hvězdička, jo, tak uh, vy o ty peníze, které máte alokovaný, vy o ně nepřijdete, ano. Vůbec, vůbec ničemu to nevadí. Vy je jenom dostanete později, jo. Takže mm -hmm. teď jakoby jsou vlastně jako prioritizovaný ty, mm -hmm. který začli, Ale vy ty peníze máte jistý, nemusíte se bát, jo. Takže... Žádat nemusíme. Nám totiž přišlo, protože jsme sloučený zařízení, takže do školky nám už peníze přišly. Ano. Měla jsem pocit, že přišlo i nějakých pět tisíc do školy, ale možná, že to byly peníze na něco jiného, nebo teda, já jsem se domnívala, že to na tohle, ale tak to asi nebude. E, do těch školek, pokud zase, zase jo. E, e, já je to, to asi to přímo na vás, ale. E, ne, mám takový tady pocit, že ty školky jsou osm tisíc krát, no, krát ano. celý uvazek. Ano, jo. přesně tak, takže nám, nám právě přišlo asi osm tisíc, protože jsme malá školička i malá školka. A Ale to, a to, to, znamená, to nám přišlo ano, automaticky. Ano, ano. ano jo, jo. Takže bych měla teda řešit školku a školu můžu nechat, včetně toho hlášení do toho 3.5. No, tak to jsem sama ráda. Já jsem právě z toho byla taková docela zmatená, co všechno nahlásit a co ne, a, a co všechno nakoupit. No, Já to většinou. radši ještě zopakuju. Jo. No. I když jste třeba pod jedním i čem, ta škola ano. i školka, tak jsou to jakoby úplně oddělené věci. Jo. Takže školy se týká tohle. Ano. A vás tedy tohle to ne? Až roce 2023 a školky se týká tohle, jo? Ano. Ano, ano, Před. Moc vám moc vám děkuji za odpověď. Tak, není záč. já se, já pak až vypnu to nahrávání, tak bude dost uh, diskuzí, já teďka nechci trhat, kvůli těm, ano, kteří se nesmí. budou dívat do záznamu, jo? Tak jenom, děkuji. jenom jo, takže ne, že jsem vás takhle odbyl, ale, ale pak se k tomu klidně vrátím. A zůstanou těch školek. Tak tohle je něco, co já jsem, klidně se přiznám, že jsem ze začátku nad tím kroutil hlavou a říkal jsem si, jak tohle zrovna rozvíjí digitální uh, kompetence nebo informatické myšlení. Jenomže mě to pak ty školky ukázaly, co s tím dělají a je to uh, úžasný. Takže uh, já uh, jsem si to vzal jako takovou typickou ukázku pomůcky, která slouží k takzvaným Unplugged aktivitám, dovedu si upřímně tohle představit i na prvním stupni. Uh, tohle jsou takzvané mluvící skřipce. To jsou prostě jednoduchý skřipce, je, jsou typy všechno, které dostávám jako ze školek z toho, co se mě jako ptají, tak mluvící skřipce jsou velice populární, protože to jsou uh, vlastně takový jako záznamníky. Vy na ně můžete zaznamenat nějaký vzkaz, tak třeba já řeknu nějaké tři části receptu, jo? nebo básničku, nebo nějaký algoritmus, něco na něj jako řeknete a potom se ty skripce dají dát třeba, já nevím, na šňůru, nebo se dají dát k nějakému třeba obrázku, jo? nebo nebo k nějakému vývojovému, k nějakému schématu, k vývojovému diagramu a tak dál, a nebo je můžete třeba přeházet a teďka to dítě musí se stavit, jo, čili tohle to je třeba jedna z věcí, která upřímně mě jako eh, nenapadla a teď mám takový nepříjemný pocit, že jsem přestal sdílet obrazovku. Vidí, vidíte moji obrazovku? Ne, vidíme vás, nevidíme. Jo. Ne. Tak uh, já to radši nás znovu, teda, protože. Jo, nevím, nevím, co se stalo, ale teď to tady na mě. Tak, tak už je, už je vidíte skripce. Ano. Ano. Třeba. ano třeba. Třeba. Tak vidíte, jak jsem, kr... to jsem vás nažhavil, co? Si říkáte, teda ten o těch skřipcích tak hezky mluví a přitom. Já pořád nevidím. Ale jo, je vidět. Tak. A, a Takže děkuju, děkuju za upozornění. Nevěn, nevím, co se stalo, jo. A ty skřipce prostě, a, to je typická podpora toho, to je, to je, to je, přesně to, čeho se třeba školky boje. Oni si vždycky školky říkají, a to si budeme muset koupit nějaké roboty, anebo to budeme programovat na počítačích. Jo? Ne, prostě tohle je typická ukázka zařízení, řekněme, hračky, pomůcky, která rozvíjí informatické myšlení, nepochybně. Jo? To, co asi znáte a to, co, to, co mě hodně škol, školek a prvních stupňů říkalo, tak je bibot. Tak Bibota vám asi nebudu představovat nějak. Jenom bych chtěl upozornit, že ty B boty. Pokud by vás to zajímalo víc a pokud byste se s tím chtěli seznámit, tak my jsme s manželkou natočili o nich video, jo, s praktickými ukázkami. Takže tady zase pak stačí jenom kliknout a podívejte se na to video. Ale Bibot je taková, říká se tomu taky včelka česky a je to prostě nějaká robotická hračka, kterou všichni asi znáte, kterou jste někdy viděli, toho býbota a tím se učejí děti nějaký jednoduchý uh, algoritmizaci, jo. Tak. A co ale jako, a teďka dostávám hodně často jako dotaz, no jo, ale my už to máme, my už to prostě máme a my nevíme, co, co s tím, a tablety už taky máme. Tak taková, bych řekl, lepší verze toho býbota je Bluebot. A Bluebot se hodí i na první stupeň a on funguje tak, že funguje úplně stejně jak ten býbot, ale krom toho ho můžete programovat na tabletu. Takže už ty děti mají takové jako programovací prostředí. To prostředí je pomocí bloků a přes Bluetooth se to potom spojí a ten program se do toho býbota odešle. Takže výborná věc, protože v sobě kombinuje jak tu jednoduchost toho bíbota, tak i zároveň v sobě kombinuje už nějaké takové jako programování na tabletu a ten, ten tablet potom můžete použít jako takovou řídící jednotku k tomu. Takže pokud třeba uvažujete o robotických hračkách, a ty peníze tam budou na ty digitální učební pomůcky, tak bych asi doporučil možná toho Bluebota. Jo, zase já vím, že teďka hrozně rychle ženu, abych vám nechal ten prostor na dotazy. Takže zase připomínám, tady to video s praktickými ukázkami je potom vám k dispozici. Co je úplně úžasná věc, kterou teda i já můžu doporučit a viděl jsem, co všechno skvělí s tím ty děti umějí, tak je, jsou digitální mikroskopy nebo digitální lupy. Já mám rád tady tu, mám s ní zkušenosti, je to digitální lupa, která se připojí do počítače pomocí USBčka, a můžete buď video anebo fotky zaznamenávat na tu lupu. Ale dělá se i dražší verze, která se spojí přes Bluetooth, takže pak když třeba děti jdou ven, na, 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 jdou zkoumat nějaký, já nevím, brouky venku nebo nějaký kamínky a vy je vezmete ven, tak přes Bluetooth se to spojí. Je to strašně jednoduchý a jako musím říct, že teda opravdu jsem s tímhle viděl úplně úžasné věci a doporučil bych to jak na mateřskou školu, tak třeba na první stupeň. Zase Uh, ukázkové video s touhletou lupou uh, můžu, můžu doporučit. Tak. Uh, co bych řekl, že se docela trestu hodně jako opomíjí a přitom to z té digitální propasti můžete nádherně koupit a je to prostě, má to velký smysl, tak jsou různý kompenzační programy pro děti se speciálními vzdělávacími potřebami. Takže uh, je to přímo i jeden z bodů, jo, když se tady vrátím zase na to educe, zetlmeno digitalizujeme a půjdete se podívat na tu digitální propást, tak tam je takový seznám, jo, vidíte, a tady to přímo je, takže třeba, já nevím, máte nějakého žáčka třeba s poruchou autistického spektra, nebo někoho, kdo třeba hůř vidí, nebo někoho, kdo, já nevím, neslyší, nebo prostě cokoliv by mu pomohlo v tom vzdělávání? Tak často jsou to právě programy na různé tablety. Takže já nejsem speciální pedagog. To, to bych si vůbec netroufl uh, říct, ale jenom znám hodně speciálních pedagogů a vidím, jak úžasné věci dokážou s těmi dětmi dělat úplně klobouk dolů, pokud mají k dispozici třeba tablet a správný program, jo. Takže já jsem zase, pokud jsou tady lidi ze speciálních škol a nebo mají někoho uh, takhle integrovaného, jo, tak zvažte, že ty prachy můžete použít i na to, abyste si třeba na ty tablety k tomu mobiliáři nebo na ty notebooky koupili programy pro tyhle děti. Takže třeba tady jsem si, já nic neprodávám, nechci nikoho protéžovat, jsou to opravdu jenom zkušenosti, co mě radí učitele z praxe. Takže můžu třeba poradit tady to SPC pro děti s vadami řeči, to je takový oblíbený obchod, kde to můžete pro inspiraci projít a zjistíte, co všechno pro ty děti a pro jaký typ postižení se dá koupit. Jo, já vím třeba hodně vidím, co učitelé umějí s tím programem Go Talk Now a tak a prostě vy to budete vědět jako speciální pedagogové. Tak vám chci jenom říct, že z tohohle si to můžete taky koupit. No a nebo tady jedna místní akční skupina v Jaroměři si udělala krásný padlet, kde jsou inspirativní programy a různé aktivity pro děti se speciálními vzdělávacími potřebami. Je to seřazený podle uh, typu těch poruch, jo. Takže zase, jo, vám stačí jenom mít tuhle mojí prezentaci, jo. Uh, Metodik ke skřipcům je hodně, jo, určitě. Podívám se. Tak, co je další můj tip? Uh, hodně škol mi říká, že mají nějaký výukový program, tak třeba takový to bylo hodně populární, myslím takový to umíme to, jo, nebo já teď hodně narážím na samou chválu, na to všichni pijou, na informatiku s Emilem, jo, nebo já mám třeba zkušenosti s informatikou od firmy Edhance, nebo já třeba sám používám OrgPad, jo, Prostě všechno jsou to softwary, které mají nějakou speciální vždycky cenu pro školy. Nebo někdo má rád třeba, já nevím, uh, um, Nearpod, jo. A, a, teďka ono je to většinou drahý, tyhle věci. Relativně teda. Jo? Ono to není drahý, ale relativně drahý to je. Ale vy si můžete koupit víceletou licenci. Takže já jsem tady na schvál vybral třeba tu informatiku s Emilem, nebo ten Enhance, nebo ten Orkpad, který mají jako svoji víceletou licenci. Takže vy víte, že třeba já nevím, si chcete koupit informatiku s Emilem, jo, tak tadyhle uh, je vždycky, jo, myslím, tady, tady to je, jo, uh, že, to, že to můžete mít třeba uh, navíc let, jo, vidíte tady třeba na tři roky, že to máte za třináctý. Takže proč si to ne, nekoupit, uh, jakoby z teďka, dopředu, jo, vy si to můžete koupit na tři roky, jo. Hans, taky to samý, já jsem to teďka vybral prostě tak, aby e, spíš věci, s kterými mám jako já zkušenosti, jo. Takže tady taky, e, když dáte objednat, jo, tak až budete jednat s jakoukoliv firmou, tak vždycky, až budete mít ty peníze, tak je dobré prostě vědět, e, já nevím, co bych tady vybral. Jo, tady. Doba trvání na pět let třeba, jestli bych si to mohl koupit, jo, nebo uh, co tady je, Orkpet taky má tady, má tady uh, nabídku na pět let, jo, tady dokonce národní plán obnovy a tak dále. Takže je možné si koupit na několik let dopředu software, ale pozor, musíte se držet toho, že to mají uh, 60 tisíc zdaní, nesmí to být investice, jo, u softwaru je to 60 tisíc. Zase já tady zopakuju něco, protože mě opravdu jakoby irituje, jak teďka na ty školy všichni tlačejí, že se to musí koupit teď hned, takže to nebude. Tak zrovna u toho softwaru ten asi úplně jen tak nedojde. Takže nezapomínejte, prosím, že opravdu to není nutné dělat do 31.3., ale že máte na to čas dokonce kalendářního, kalendářního, ne školního roku. Jinak já vám jako... Já vám vůbec neříkám nic novýho, jo? to všechno je v těch metodikách, které jste dostali. Tak, a, když byste potřebovali s čímkoliv pomoct, a, něco jste si nebyli jistí, chtěli byste, abych třeba k vám přijel, chtěli jste mě ukázat učebnu, chtěli jste mě ukázat třeba, jaký máte tablety a potřebovali poradit, co si k tomu dokoupit, nebo máte nějaký nabídky už od firem, všem teďka chodí nabídky a chcete nějak posoudit, jo, tak přesně k tomu je teď možné využít právě toho IT guru, jo. Takže při vám třeba řeknu, OK, tohle je dotaz na ministerstvo, ale já jsem spíš opravdu ten technický konzultant, takže můžete se se mnou spojit, já to se spojím moc rád, můžu vám poradit po telefonu, můžu se za vámi stavit. Teďka teda obsluhuju ten Královéhradecký a část Pardubického kraje, nebo můžeme mít tu schůzku i online. Jo? Pokud je schůzka online, já si s ní musím jenom udělat screenshot, abych vykázal, že jsme skutečně spolu něco dělali, ale je to úplně v pohodě mít online. Upřímně ale většina škol chce, abych tam přijel, protože chci, abych to jako viděl, aby jsme to v klidu probrali, ničemu se nebráním. Nebo můžeme jít spolu někde na kafe, jo, tu už teďka třeba v Novém městě taky řešíme s jednou školou. Prostě můžeme se spolu osobně setkat a probrat to. Já opakuju, na všechno máte čas. Opravdu, že jo. jo. Tak, e, toto je tedy, to, to jsou moje kontaktní údaje. E, když by vás, jestli vás třeba něco z toho, co jsem dneska říkal, zaujalo, e, tak jsem mockrát mluvil o tom, že k tomu jsou videa, tak já mám i svůj YouTube kanál. Na tom kanálu jsou je tam spoustu jiných videí užitečných, ale jsou tam i třeba ukázky těch robotických hraček. Jo? Tuhle prezentaci vám teďka dám znovu do chatu. Jo? Tak, můžete si ji vzít, dělejte se s ní absolutně, co chcete, sdílejte ji kolegům, stahněte si ji, použijte odkazy, co tam jsou, budu moc rád. A já teď, aby jsme se cítili víc v klidu, vypínám nahrávání a je prostor k volné diskuzi. Jo? Takže dám zastavit nahrávání.